Farmacie a medicína. Máme na ní různé názory a populace se skutečně rozvrstvuje. Takže jde o to opravdu uznat, že medicína má své pevné místo v našem životě, je opravdu nezbytná. Další věc je si potřeba uvědomit předpisy, práva, stížnosti. A lékaři jsou pod velkým tlakem toho, co dělat musí. Jednak mají spoustu administrativy, takže se nemohou tolik nacítit na svého klienta. A další věc je, že se opravdu bojí stížností, úmrtí a zanedbání péče a tak často dělají více než méně. I když s tím nesouhlasím a jsem jenom veterinář, tak i administrativa u nás a určité kontroly jsou a my musíme plnit požadavky tohoto systému. Jde mi o to, abyste přijali medicínu, zdravotnictví, farmacii jako přínosnou a existující a uvědomili si celý příběh v tom pozadí, že oni za to vždycky nemohou. Pokud by měli více nacítění a porozumění, může se jim stát, že budou souzeni, odsouzeni, přijdou o práci, peníze a můžou jít i do vězení. Takže toto je na obhajobu medicíny v její stínové stránce. A teď se tedy zaměříme na naše lékaře, zdravotnictví a farmacii. Odpouštím tobě, odpouštím sobě. Dík, že mi odpouštíš, dík, že si odpouštím, dík, že si odpouštíš. Respektuji tě, dík, že mě respektuješ. Dávám ti farmacie, medicíno, celé zdravotnictví, pevné místo v mém životě a vymezuji si své hranice, s odpuštěním a usmířením v mém srdci. Odpouštím všem lékařům a zdravotnickému personálu, kteří mě vědomě či nevědomě poškodili, a prosím za odpuštění mých soudů a kritik, které vycházely z neznalosti a ze strachu.